Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Warpips. Tak, Warpips jsme měli minule ve videu, kdy jsem to tak nějak představil. Ukázal jsem, o čem jakože to je, nějaký základy a tak dále, ale nešel jsem příliš do hloubky, neměl jsem tolik nahráno, pár věcí jsem nezmínil, přeskočil, tak bych to rád napravil v tomhle videu a možná ukázal další nějaký věci, co se tady v té hře objevují, protože to není úplně všechno. My jsme tu hru, jsme to hráli chvilku na streamu, tu hru, kterou jsme měli rozehranou ve videu v předchozím, tu jsme dohráli, respektive prohráli, a začali jsme novou, tou jsme se prohráli jsme nebo to je furt ta sama? Teď nevím. No každopádně jsme na druhém ostrově, nebo druhý mapě, řekněme, a bojujeme dál, že jo. Nevím, jak moc, jakoby, je to podobně jak FTL, že jo. Prostě máte nějakou mapu, probujete se územíma, tady vyhrajete proti bossovi, jako tady je hrdina nějakej, což minulá mapa byla první, ale nebyl to nějak, kdo ví, jak těžký. Tak a pak jdete na další mapu, na další a takhle. Nevím teďka upřímně, jestli je už udělaný jako finální boss. Vím, že to psali v patch notes nebo v plánech, protože je to předběžný přístup, tak v dalších jakoby, aktualizacích, že přidají bosse, myslím, že, nebo že ho vylepší, nebo něco takového prostě. Takže to nevím úplně, jestli tam je. Každopádně můžete jít z ostrova na ostrov, nevím kolik těch ostrovů je, to jsou tak daleko, jsem se ještě fakt nedostal. Každopádně, jak vidíte, tak jsou tady i další různé odměny, jako jsou tu tanky a nákladňáky, tohle je nákladňák s pěchotou, tohle je zase nějaký nákladňák, nějaký pick-up, který má zbraně na sobě a tak dále, jo, a tady vaše vlastně, vy tady máte taky tank a Humvee a nebo Puma teda. A je zajímavý, že se bráněj trošku ta hra těm typickým americkým vozítkám, ne? Tu buginu mají Američani, ale to má asi víc lidí, že? Ale je tady UAS, je tady Grus tam byl, je tady Puma, jo? Že tady není jako Humvee a Abrams, ale je tu T-92 a takhle. No, to je jedno. Takový detail. Takže tady už jako dostáváte zajímavější věci a můžete si s nima vyhrát. My jsme teďka aktuálně před výběrem jedný z těch misí. Co jsme rozhodně si neprošli v předchozím videu, je to, že když si kliknete na jednu z těch jako map nebo z těch zón, do kterých můžete jít, tak zde máte mission info, když si na to kliknete, tak vidíte vlastně, co vás čeká. To nejdůležitější. To jsem nezmínil minulý video. Takže vidíte, jak bude vypadat mapa. Což je důležitý, protože občas ve prostřed té mapy jsou třeba mosty. Takže se budou hodit určitý jiný věci, které si sebou vezmete a tak dále. Občas je tam jedna přístupová cesta, občas dvě a tak dále. Vidíte obtížnost, která je, si myslím, relativní. Plně. Jako není zase tak, jako že 4 hvězdičky je za každou cenu snažší než 5, záleží hodně na tom, co si vezmete, záleží taky na vašich asi schopnostech. Já nevím, přišlo mi, že některé zóny, když byly jakoby třeba 5-hvězdičkový, tak byly snažší než třeba 4-hvězdičkový. Takže on to asi nebude zase tak horký s tou obtížností, ale je to nějaký ukazatel. Co je ale důležitý taky, je tohle. Ale ukazatel, tady vidíte teda, že to kolo, ta mapa, nebo ta zóna, bude trvat 13 minut. 13 minut to bude trvat, protože tady ubíhá ten čas, že jo. Tohle je časová osa toho kola. Na konci jsou bomby. 1, 2, 3, nebo kde to je, tady někde. A tady to není ukázaný, to by bylo dobré, kdyby to možná bylo ukázané i tady. Ty bomby, každá vám sebere třetinu zdraví, takže jakmile padne třetí tady na konci, tak jste kaput, pokud vás nepoškodili už předtím. Každopádně tyhle značky, to je vlna nepřítele. To je, kdy po vás nepřítel pošle všechno, co má. Takže to je ideální se zde bránit. Takže my vidíme, že začátek bude velmi rychlej, kdy na nás pošle, co se dá, pak bude chvilička pauza
a pak zase pošle, co má, a pak máme okno příležitosti, kdy můžeme zaútočit. Je nesmysl útočit do toho, když on posílá nějaký velký prostě útoky, to je dobrý, to jsme zjistili, že je jako lepší se bránit. Takže, když si vezmeme, že kolo trvá 13 minut, kolo to celý je 13 minut, tak někde ve prostřed bude 6,5 minuty, jo, tady budeme mít co nějaký 3 minuty čtvrt, takže je dobrý taky se rozmýšlet, co si sebou vezmete, protože některé věci, třeba když si dáme loadout a dáme si tady, já nevím, snipera, ne snipera zrovna ne, kurňa, taktika, tak ho můžete použít až po 45 vteřinách, jo. Takže když si pak plánujete tu misi a zjistíte, že třeba prvních 45 vteřin ho třeba byste ho strašně potřebovali, ale nemůžete ho použít, protože je zamknutý, tak je dobrý se rozhodnout prostě, co si vzít, co si jinýho vzít sebou. My máme tady na výběr už docela solidní věci. Tohle je ropná plošina, která vám přidává peníze, takže to je ekonomická záležitost, musíte ji postavit, můžou vám ji zničit. Tyhle ty věci známe už, tohle je kouřový granát, který skryje vaše, skryje vaše vojáky a nepřítel po nich nemůže střílet. Super věc. Tohle zase naopak, tenhle slznej plyn zabíjí nepřátelský vojáky a docela účinně, když to vhodně použijete. Ideální, jak jsem říkal třeba, když máte přístupovou cestu, jednu, dvě, tak na ten most, který je úzký a oni se tam musí vměstnat, tak to tam prostě hodit a oni ti musí projít. Věž je manuální, s tou střílíte. Přesnost té věže se odvíjí od vzdálenosti, na jakou střílíte. Čím blíž je nepřítel, na kterýho střílíte, té věži, tím větší je přesnost, čím dál je, tím samozřejmě menší ta přesnost je. Řekni mi, že za polovinu mapy je tohle k ničemu. Takže tohle je fakt dobrý, je doslova obraná věž. Doslova obraná věž. To přidává zdraví, raketa prostě odpálí náhodně na něco raketu a drony, ty jsou skvělý, drony to vyšle vyloženě na cíl, který určíte. Účinný to je, jako dělá to menší damage, ale když se trefíte, tak je to solidní, ale můžete to použít až po minutě a půl. Jo? Takže my máme proti nám týpky z brokovnicí, UAS, který bude vyhazovat vojáky a snipery. Sniper, tam bude nějaká věž, takže to bude zajímavý. A my dostaneme Jeep, my dostaneme drony, my dostaneme tu věžičku a my dostaneme vojáky normální. Co my máme? My máme vojáky, my máme žoldáky, s těma jsem se naučil docela dobře hrát. To je sranda. Víte, co já možná použiju? Já použiju žoldáky a já použiju věž. Možná všechno, co použiju. A já mám poslední život vlastně. Tak to bude možná velmi rychlý. Hele, máme, tak to bych možná měl použít víc věcí. Máme ještě tady obchodníka, my si můžeme něco koupit. Za tyhle ty Warbucks, který získáváme taky za každou tu zónu, kterou projdeme. Možná raketu si koupíme. A použijeme ji. Co? Asi jo, proč ne? Tak, tady jsou upgrady, my máme pár věcí upgradeovaný, máme upgradeovaný zdraví, máme upgradeovaný kapacitu zásobníků, máme upgradeovaný, že začínáme s jedním extra slotem pro vojáky. Můžeme upgradeovat ještě Fire and Additional Salvo for... ještě extra to... Extra raketu. A proč ne, to zkusíme. Dobrý. Tak jo, takhle půjdeme a uvidíme. Já mám docela dobrou, jsme přišli na taktiku. S těma, s žoldákama, ale uvidíme, jestli si to vůbec vyplatí, no. Nebo jestli to vůbec bude fungovat, protože na nás budou ze začátku docela útočit, no. Tak uvidíme. Taktika je upgrade. Vyupgradeovat je, protože to je další věc, kterou jsem zapomněl zmínit. Upgradey. Každou věc můžete vyupgradeovat, každou jednotku. Vydržte, tady se rozjedeme. Dej mi... lidičky. Tak. Ještě další. Já jsem měl počkat a... To byla chyba do prčic. Vidíte to. Na videu dělám taky kraviny. Tohle je upgrade. Jakmile utratím 4 tyhle bodíky, 1, 2, 3, 4, tak mi všechno vyupgradeuje. Jo? Na další úroveň. A ta další úroveň způsobuje, má vždycky nějaký prostě bonus pro toho daného vojáka. U žoldáků to způsobuje, že za těch 20 peněz já budu moct naverbovat 2. Takže to už je solidní armáda. Tak já počkám, až tyhle se víc přiblížej. A pak naverbuju tyhle a zastřelíme je.
Na začátku potřebuji farmit ty body. Tak tady je sniper. Když je na mapě sniper, jo, teď jde ta první vlna už, tak je i věž, jsme zjistili. Já můžu odpálit asi raketu, zkusit třeba, boom. OK. Jo, snipera si povodíme tímhle s tím bonusem. Jakmile já budu mít ještě jeden bodík tady, tak já budu spawnovat dva žoldáky, což je strašně dobrý. Oh shit. A budu být tak docela solidní přesilu. Tak výborně. Boom. Jo? A teďka když spawnu, dva. Nice. Já si vezmu prachy a spawneme víc lidí. Tak, odpálíme raketu na auto. OK, raketa je náhodná. To je takový... Některé věci jsou prostě náhodné, no. Co se dá dělat. Tak, a teď už jdeme s velkou armádičkou, to je krásný. Problém je tahle věž, tam mi bude dělat problém. Se budu muset rychle probojovat někam. Zkusíme to takhle. Jestli ta věž bude útočit i na tohle. Bude. OK, tak to by mohlo pomoct nějak. Výborně, ty pověži, paráda. Skoro vůbec nepoužívám tohle, to obraný. Ono to přidává bonus ke krytí a do střel. Ale tohle to přidává rychlost a přesnost. Takže tyhle, které jsou docela nepřesný, díky tomu se docela jako v pohodě trefili. Tak a teď mi tady jde armáda šesti, tyhle, hnedka. A jde další nepřátelská vlna. Já bych teoreticky měl bránit asi, ale uvidíme, jestli se probojujeme. Máme docela už slušnou převahu. Můžu použít další raketu. Přijde, zkusme zabít tyhle ty dva joudy. Nebo tři dokonce, snipera, jestli to půjde. A vyslat raketu na to auto třeba, jestli to půjde? Ne, ono to prostě na to auto to nevyšle. To je hnus velebnosti. Tady dáme tuhle věž ještě, pomůžeme si. Vyupgradujeme si pak peníze, když tak. Jo, to nám přidá místo 55 a 70. Jo, víte, jak tenhle bonus úplně brutálně kosí. Velká výhoda, protože oni mají ty vojáky s brokovnicema, který jako střílejí na docela krátké vzdálenosti. A my... Pušnem to, to bylo úplně k ničemu. My tak můžeme... Už ničíme základnu. Nice. Sakra. Já zůstali tady. Raketu, poslední. Výborně, tři mrtví. Sakra, se tady jde velká armáda zase naše. Použijeme tohle sem. Voláme další. Další vojáky. To je taková strategie a la Zerg. Prostě hrneme co nejvíc lidí. Teďka jako, jo, a to máme poměrně velkou převahu i v momentě, kdy oni mají ty nejsilnější prostě útoky. Takže, je docela fajn. Tady už nikde nemůžu postavit. A už utočíme na základnu, ta bude zničená. Boom, vyhráli jsme. Cool, easy peasy. Tohle to s těma žoldákama je poměrně dobrá taktika. Zatím fungovala jako na prostý většině případů. Nejsem si jistý, jestli bude fungovat jako naprosto ve všech případech. Já doufám, že tady žádná taková taktika není. Jakože budete mít jeden, řekněme, build. Jo, že prostě budete používat jednotku A, jednotku B a nějaký bonus C a s tím můžete porazit absolutně všechno a vždycky, když to použijete, tak vyhrajete. Doufám, že to tady nebude. I kdyby to tady bylo, tak bude těžký to neustále používat, protože máte ty věci omezený, že jo? Nemůžete používat do aleluja, prostě jednou vám dojdou.
ale zrovna ty žoldáci jsou relativně jako častý a relativně se dají často koupit i v obchodě. Takže je možný, že budete moct používat častěji, co? Co já vím. OK, tak to bylo výborný, no. Takže tohle je taková jako... tady je hrdina, tady už je lepší ropná plošina. Máme tady něco taky jako snažší, o to bude těžký tohle z toho, jejej. On to by mohl být relativně snadný. Zkusíme buginu, tak hele, dáme si loadout, počkej, dáme si mission info. A tady vidíte, tady je taková jako nějaká uší cesta a začátek, ten musíme hodně napumpovat. A než se dostaneme sem, tady musíme prostě jít do nich naplno. Dáme loadout a dáme vojáky si tentokrát, ty jsem chvilku neměl. A dáme si... Přemýšlím, že bychom dali ten... co tam budu mít? Co dostanu? Se štítem, vojáka, drona a psa. Já psi se mi moc nelíbí. Psi mi přijdou takový, já nevím, nepřišel jsem jim na chuť. Tady máte mimochodem ty upgrady, jo? Takže když si vezmu žoldáka, když utratíme 4 bodíky, tak ho vyupgradujeme a vytvoří se 2 žoldáci za jako místo jednoho. A když ho ještě jednou vyupgradujeme, tak získaj malý bonus. Což změnili, byly 3 tady. Tady byl spawn 3. OK, to změnili. OK. Teče vycházej. Tady tenhle ten, když já ho vyupgraduju, tak získá malý bonus k přesnosti. A tohle to zase k dostřelu. Takže myslím, že to je tak jako úžasný. Tenhle ten, když bude vyupgradovaný, tak sníží to ten čas mezi jednotlivýma přivolanýma artiléry jema. Mezi útokama artilérie, takže to bude taky zajímavý. No, možná já použiju drona, mám 2. Tak použiju spíš drona a vojáka. To by mohlo stačit teoreticky, uvidíme. Dáme deploy. Yes. Já jsem teďka poslední době hrál furt jenom za ty žoldáky, tak nevím, jak mi to teďka půjde s vojákama. Tady by se hodil nějaký ten plyn, no, ale nevím, uvidíme. Zatím to necháme takhle. Musíme ze začátku docela pushovat. Hele, tak OK, takže sniperský věže se nesouvisí s tím, jestli je na té mapě sniper jako takovej, ale prostě věž tam je. OK, dobrá. To spolu teda nemá spolu žádný jako smysl, nemá žádný význam. Oni blbci chodí přes ty ostatní dráty. Budeme upgradeovat? Zkusíme, i když ten upgrade bonus tady není tak úžasný, no. Tak si nejsem úplně jistý, jestli to má nějaký význam. Zničte tu věž. Musíme zničit tu věž. Výborně, tak ty pochcípají, to je jedno, ale je důležité, že jsme to zničili. Drona budu moc mít až za 25 vteřin. Tady ten malinký útok. A je bugina. Každý ten voják má granátomet a může jednou vystřelit z granátometu. Nevím, jestli jenom jednou, nebo jestli to je nějaký cooldown, kdy pak ještě může znova. A jsou mrtví. Takže já musím našetřit peníze a udělat... Teď. Bum. Bum. Boom. Tak. Cool. Můžeme drony. Za 10 peněz máme 20 dronů. Takže každý je teda za 10 peněz, ne? Že za 10 jich máme 20, ale... Tak, to je výborný. Hele, jo, dáme další upgrade asi, když jsme tak blízko. Máme dalšího vojáka. Drony si nechám na nějaký větší počet, oni jsou schopni zabít, když jsou blízko ty vojáci, docela dost toho. Manuálně navádíte, kam kliknete, tak tam se ten dron pustí a rozfláká se o to místo, vybuchne tam. Akorát musíte počítat s tím, že chvilku trvá, než tam doletí, že jo. Trošku zrychlíme. Se už blížíme k jejich základně, to bude docela easy tohle.
Asi. Tak, upgrade. Bunta data, bunta ta. Když máme vyupgradovanou... Co jsme to upgradovali? Přesnost? Asi jo. Výborně. A už ničíme jejich základnu. Můžu na to poslat drona? Nemůžu. OK. Ten se trepil akorát, tak dobrý. To je výborný. Tak a vyhráli jsme. To bylo hodně easy. Až si říkám, možná zbytečně vyplýtvaný drony. Jo, to je občas prostě... Použijete něco, co vyloženě použít nepotřebujete, protože prostě ta mise je taková jednoduchá a zbytečně si tak vyplýtváte tyhle ty omezený zdroje, který máte. Ale máme zpátky drona, že jo, nahradili jsme ho, tak je to asi v pohodě. Máme zpátky i vojáka, to je dobrý, a máme navíc tohle se štítem. Absorbuje menší střelný zbraně a psáno. Spes je Swarm of Anti-Infantry Dog Swarm. Jednoho to. Možná to změnili, počkejte, já se ještě podívám. Protože ono to spawne jednoho psa, ten pes běží prostě, je rychlejší než všichni ostatní, takže je vepředu dřív první, všichni na něj útočí, střílejí, takže ho docela rychle i můžou zabít. Ale on na jeden zásah... Oni ho změnili. Na jeden zásah zabije nepřítele, jo. Jenže jeho princip je, že on zabije nepřítele a pak se vrátí zpátky na základnu. A když se vrátí zpátky na základnu, tak zmizí a vám to vrátí část peněz. 20% peněz, což oni změnili teďka, koukám, to je úplně jiný. A spawnuje to swarm, jako hejno psů, nebo víc psů, smečku. Swarm, ale není smečka, nemyslím, no to je jedno. Při smečku psů, tady to, když to vyupgradujete, tak další 3 a pak další 6, tak to úplně změnili. To dává větší smysl trošku, než to, že se vracejí a díky tomu, že se vrátí, tak vám to dá nějaký peníze. No, OK. Dobrá, Warpips, zase jsme se na to chvilku podívali. Já myslím, že to je dobrý, že to je fajn taková hříčka za těch 10, 11, 12 euro, nebo kolik to stojí v plné ceně. Myslím, že tam byla nějaká sleva počáteční. A můžete kupovat, občas je tady sleva nějaká na něco, žoldáky tu můžete furt asi kupovat, ty jsou tady možná permanentně, nevím, možná tam je permanentně, dokud to nekoupíte, nebo si prostě šetřit na upgrady, že jo, to je taky fajn. Můžete šetřit tady akademie, zvedá to zkušenosti za kill, což je dobrý docela, protože ty zkušenosti, které získáváte v tom boji, vlastně slouží k zisku těch bodů, za který můžete upgradeovat, získávat bonus peněz, anebo otevírat další sloty pro vojáky na té mapě. Takže čím rychleji získáváte zkušenosti, tím tohle můžete rychleji dělat. Takže tohle se jako dost hodí. No. A myslím si, že jako je tady pak dál co dělat. Ta hra má velké možnosti. Myslím, že psali v rámci dalších aktualizací, že budou přidávat i ty rozdílní nepřátelé, protože to začíná být relativně monotónní. Furt jsou tady stejný jako vojáci, přidávají se, ok, tady se přidá tohle ten pickup, tady to je furt stejný, to už jsem měl xkrát, tady nic novýho, bugina, to jsme viděli, tady je tank teda, ok, tank je novej, no, ale jinak jako nic extra super duper novýho, ty krás, už ty žildáky tady získám, to je těžký, ale tady je nákladák, i u vás, a když se koukneme na mission info, tady je až vlna tady. Takže když to zničíte tady, když to stíhneme zničit tady, tak jsme za vodou. Otázka je, jestli to stíhneme. V dnešní epizodě rozhodně ne, protože to pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, nebo se vám líbila hra Warpips, dejte prosím like, napište komentář a já se budu těšit zase někdy na příště. Tak čau.